Go! Ty vole, to jdu ani neude se. Zdokryjal! 1-0 pro Ondru a Štěpku dohromady! To je takový čuráček. Ale to půjde na autu, víš? Tak, teďka je druhý kolo! Tam spadný ten děti! Jo, vyhráli! No, 1-2-0! 3-0! Já to startuju. No tak já si to vstavím. Co to děláš, ty vole? Ty taky nejseš nejlepší. Co děláte, no?